Zdravíme vás z Izraele. Je rok 2019 a my jsme znovu v Izraeli. Právě se teď nacházíme na Olivecké hoře v Jeruzalémě a sejdeme dolů a budeme chodit dnes po místech, kde Pán Ježíš byl, kde Pán Ježíš vstal z mrtvých, kde přišel Duch Svatý, kde byla poslední večeře Páně, kde Pán Ježíš zaplakal, kde nasedl na oslátku a takové různá místa v Getsemanské zahradě. A chtěli bychom vám tam přiblížit nějakým tím slovem v podobenství, jak nás Duch Svatý bude vést. Takže zdravím všechny křesťany i všechny nekřesťany, ať vás můžeme provést takovými těma malinkýma šotama. Uděláme z toho potom takový krátký film, abyste mohli být provedeni s námi po Izraeli. Takže doufám, že vám uděláme radost všem, kteří toužíte jet do Izraele, všem, kteří toužíte vidět nějaké místa, že s námi skrze obrazovky právě teď budete tam, kde Ježíš působil, kde je Boží přítomnost a kde se děly ty nádherné věci, které jsou zaznamenány v písmu Božím. Takže pokoj Boží a šalom. Takže šalom z Jeruzaléma. Jsme na Olivecké hoře a jsme na takovém zvláštním místě. Tady, v této olivové zahradě, se říká, že Pán Ježíš odpočíval s učedníky, kde jim vysvětloval podobenství a odpočívali tady někdy, když někde sloužili ve městech. Můžeme se na ní podívat trošku tady. Vidíme. Tady je to trošku už modernější udělaný, ale bylo to celý olivovníkový nebo olivová zahrada. A zajímavé místo je to také proto, že odtud, když Pán Ježíš s učedníky odpočívali a potom chodili do chrámu, například třeba v sobotu o šabatu, tak to byly přesně vypočítané ty kroky, které měly být udělané v sobotu. Takže můžeme se ještě takhle podívat, taky takové krásné, nádherné místo, kde Pán Ježíš vyučoval učedníky, kde jim říkal podobenství, kde odpočívali, kde prostě měli takový ten dobrý čas s nima. Takže vás zdravíme z Jeruzaléma a Bůh vás požehnej. Jsme teď na místě, kde se nacházel rybník Bethesda, kde anděl jistým časem sestupoval a čeřil vodu a kdo první přišel, tak byl uzdravený. A víme, že Pán Ježíš potom přišel k tomu jednomu nemocnímu, jestli chce být zdráv, on řekl: Pane, ano, chci. Ale když já chci jít po tom čeření vody, tak jiný mě předhoní. A Pán Ježíš mu říká: chceš být zdrav, vstaň, vezmi svoje lože a choď. A my víme, že ten nemocný vstal a vzal svoje lože a šel. A to chci říct všem nemocným. Tady je takové jedno podobenství. I když ten člověk, já nevím, kolik let tady ležel, stejně měl stále naději, že jednou se to stane. A tak pro vás, pro ty, kteří se modlíte za nemocný a nejste třeba hned dnes uzdravený, máte stále naději. Stále máte naději, že dnes se budete modlit, Bůh vás uzdraví. Zítra se můžete modlit, Bůh vás uzdraví. Pozítří se můžete modlit. Máte stále naději na lepší zítřek, na to, že s tou modlitbou zítra teda prolomíte. Protože naděje zůstává, víra i v lásce. A vidíte to, že Pán Ježíš přines něco nového. Nemusíme už na nic čekat. Pán Ježíš se nás ptá: chceš být zdrav? Vstaň, vezmi své lože a choď. Takže všichni nemocní, vstaňte, vezměte svoje lože a běžte. Všichni nemocní, buďte uzdraveni a běžte s Kristem. Protože Ježíš nám ukázal jasně: chceš být zdrav? Jsem tady, mám, přinese sem něco nového. Uzdravení do vašich životů. Takže to je pro vás, kteří opravdu čekáte, máte naději dnes i zítra. Amen. Buďte požehnaní a mějte se dobře. Jsme před Zlatou bránou. Jsme u brány, kudy se Pán Ježíš vrátí. A my víme, že král Sulejman zazdil tuto bránu. A co je důležité, je to, že skrze tuto bránu odešla Boží sláva, nebo tudy byl přístup do svatyně, nebo do chrámu Šalamounova. A když odešla Boží sláva odtud, protože Izraeliti řešili a usadila se na Olivecké hoře, což je za námi, můžeme se na to podívat nyní. Tamhle. Tam se usadila Boží sláva a potom s Pánem Ježíšem odešla do nebe. A chtěl bych říct pro vás, který jste, nebo který nežijete naplno s Pánem Ježíšem, abyste neměli takhle zazděnou bránu. Jestli z tvýho srdce vůbec ta sláva Boží neodešla, teď žiješ jenom náboženský způsob života. A to je něco, co ti chci říct. Aby si opravdu otevřel bránu svého srdce, aby Ježíš mohl přijít zpět do tvého života. Jestli si opustil Ježíše a toužíš s nimi znovu mít vztah,
Pokud seš na této zemi, Ježíš je vždycky připraven vstoupit znovu do tvého srdce. Takže jestli si opustil Ježíše, nebo jestli nežiješ tak s Ježíšem a nechal si tu bránu zazdit ve svém srdci, nechat Ježíši znovu otevřít. Ať tam Boží sláva znovu může přijít a seš plnej Pána Ježíše a toho zdroje života. Tak to je něco, co jsem ti chtěl říct a modlím se za tebe, aby si mohl mít otevřené srdce i v téhle chvíli. Popros Pána Ježíše, ať se vrátí do tvého srdce, ať naplní znovu tvé srdce, aby jsi mohl prožívat znovu radost, pokoj a Duchu svatého. Tak přeju ti mnoho požehnání. Tak vítejte z Jeruzaléma. Sešli jsme teď z Olivecké hory a přišli jsme na místo, kde se nachází nemocnice Viktoria Augusta v Jeruzalémě. Tady za námi už potom je poušť. A přišli jsme se sem podívat, protože tady je taková skvělá vysoká věž, tak se chceme podívat a rozhlédnout se po Jeruzalému. A když tady teď jsme vcházeli, tak jsem byl v úžasu, protože mám pro vás překvapení. A když se otočíme trošku doprava, podívejte se, co zde stojí. Kopie archy úmluvy. Archa úmluvy. Izraeliti, kteří nesli archu všude před, když s nima šel Bůh a Hospodin, tak je to úžasné místo. Víme, že v té arše byly dvě desky Mojžíše, kde bylo napsáno desatero. Víme, že tam byla Aaronova hůl, neboli Mojžíšova hůl, a víme, že tam byla i mana nebeská. Tak je to takový skvělý místo, tak jsme vás tím chtěli potěšit. Prostě kopie pozlacená, nádherná. Takže mějte dobrý čas a doufám, že jste taky potěšený. Takový překvapení pro vás. Tak Bůh vás požehnej. Tak vás zdravíme zase z Jeruzaléma. A jsme na místě, kde jsou originálně vykopané schody za dob Pána Ježíše, když tak můžeme se podívat blíž. To jsou originální vykopávky, kdy Pán Ježíš, když povečeřeli a měli poslední večeři na Sioně, tak tudy potom je napsáno, že rozespívali si, nebo zaspívali si písničku a radostní odešli na horu Olivovou, kde potom v Getsemanské zahradě ho zradil Jidáš. Tak a tady to máme i vyobrazený, trošku je to náboženský, ale jenom takové zobrazení, tak pro, vidíte to, jak jako s učedníkama Pán Ježíš jde po těch schodech. A je zajímavé, že po těch stejných schodech šel potom už jako odsouzený, protože jsme na místě Kajpášova domu, jsme na místě, kde Ježíš byl odsouzený, kde Petr zapřel Pána Ježíše. Bylo to někdy tady, kdy potom po třetí, když ho zapřel kohout, zakokrhal. A tady už Pán Ježíš šel už jako odsouzený. A když se podíváme takhle trošku nahoru, můžeme i sejít takhle nahoru po schodech, jestli by to šlo, tak tady vidíme taky takové zobrazení už Pán Ježíš, jak jde jako odsouzený. Takže jenom taková zajímavá věc zase z biblického místa za do Pána Ježíše. Ale je tady takové pěkné, že opravdu ty schody jsou takové autentické tady, že to opravdu vykopali. Takže pěkné místo. Tak jo, takže já vás zdravím. Mějte se krásně a Bůh vás požehne. Doufám, že navštívíte někdy Jeruzalém. A také je dobré říct, aby jsme opravdu nezapřeli Ježíše. Pamatujte, jestli jsme připraveni opravdu obhájit svou víru, i když nás budou pronásledovat, i když nás budou zesměšňovat, i když budou říkat něco jiného, ať opravdu stojíme v té víře a nezapřeme Pána Ježíše. Tak to udělal i on pro nás. Takže Bůh vás požehne. Tak ahojte z Izraele a přinášíme vám zase další takové místo pro vás. Jsme na místě, které se jmenuje Never Zohar. A to je místo, když se trošku vrátíme, tak vidíme, že Abraham a Lot měli potom, nebo pastýři měli nějaký problémy kvůli vodě a kvůli tomu místu, tak Lot se potom oddělil a šel do Sodomy. A ta Sodoma je jakoby tím směrem tam zadějš, ano? A víme, že potom, když přišli tři andělé do Sodomy a vyvedli Lota i jeho manželku, tak Lot potom, když prchal, tak se usadil na tomto místě, protože tady bylo město Soar a byla zde docela úrodná půda. Ano, tak je to takový zajímavý místo. Tam tím městem je Komora a tímhletím směrem je Sodoma. A tady dříve bylo město
Soar, kde Lot vlastně potom žil. Takže zase něco pěkně okolo. Tady můžeme ještě vidět u Mrtvého moře, tady vidíte krásně se, tam vzadu je Jordánsko, taky to bude vidět, tam tak ještě takový doplněk. Takže se mějte krásně, Bůh vás požehnej v České republice a zase někdy příště, ahoj. Takže vás zdravíme ještě z Getsemanské zahradě a zdravíme vás u místa, kde pravděpodobně Pán Ježíš, když odešel od učedníků, co by kamenem dohodil, lekl si a modlil se u tohohle toho kamene, tak z historického hlediska je to toto místo. A takové podobenství pro vás bychom vám rádi chtěli říct. Víte, že Pán Ježíš, když se tady modlil, tak z Bible vidíme ten záznam, kdy Lukáš, evangelista, si všiml, že Pán Ježíš, když se modlí, tak jeho podby jako průky je kruky krve. To znamená, že se modlil opravdu horlivě, usilovně. A takové podobenství mě napadá, že my, když někdy jdeme k modlitbě za naše rodiny, za naše děti, za naše sourozence, matky, ty, kteří ještě nepoznali Ježíše, opravdu se modlíme někdy tak horlivě a bojujeme za ně opravdu ze srdce. A nebo přicházíme jenom s takovou náboženskou modlitbou. A to je pro mě velmi důležité, tak to je to, co bych vám chtěl z tohoto místa, z Jeruzaléma, z té Getsemanské zahradě, z místa, kde Pán Ježíš se modlil, tak říct, když přicházíte za svoji rodinu, stůjte mezi Bohem a mezi těma lidma opravdu s horlivou, srdeční modlitbou, jako kdyby šlo o vaši. Takže mějte krásný čas i dneska v čestný pozici. Šalom. Tak vás zdravíme zase ze Sionu. A jsme teď na místě, kde pravděpodobně, tady pod námi je jeskyně, je to teď uzavřený, je to velká škoda, ale pod námi se scházeli první učedníci, když byli pronásledováni. Také je tady domněnka nějakých expertů, že tady mohla být i večeře Páně, protože tady kousek přišel Duch Svatý, tady jsme nahoře Sionu. A tak je to také takové zajímavé místo, že jsme na místě, kde se našly symboly prvních křesťanů, a to je rybička, šesticípá hvězda a menora, ano. Známe je někdy, když jsou jakoby spolu. Takže tady je to místo, kde se našly ty symboly u prvních pronásledovaných křesťanů. Takže zajímavé místo, takže Bůh vás požehnej. Doufám, že jste připravený na pronásledování, když nás potom budou honit kvůli naší víře v Ježíše, a doufám, že jste i připraveni nezapřít Pána. Tak, Bůh vás požehnej do České republiky. Mějte dobrý čas. Takže jsme se zkusili ještě dostat skrze tu dírku a doplňujeme tady na tom místě, kde se scházeli ty první učedníci, kde se našly ty symboly křesťanství, tak můžete vidět ještě, jak to tady vypadalo. Tak aspoň takhle, tohletou malou dírou, která tady je, tak doplňujeme. Jsme na místě, kde je ve všech světových jazycích napsaná modlitba Páně. Tady můžeme vidět různý, je to všude tady po celé té části a k českému jazyku, ten je někde tam v rohu, tam se potom dostaneme. Ale co bych vám rád řekl, víte, modlitba Páně je dána od Pána Ježíše, ale není to daný tak, aby jsme se jí modlili několikrát za sebou a pořád dokola. Já bych rád, abyste přemýšleli o tom, že jestliže říkáme Otče náš pořád dokola, tak je to potom modloslužba, není to ta správná modlitba, kterou Pán Ježíš chtěl vyjádřit. On řekl, ne modlete se toto, ale modlete se takto, takže nám dal námět, jako Otče náš jsi na nebesích, aby jsme vzhlíželi k Otci, který v nebesích jest. Buď požehnané tvé jméno, aby jsme ho oslavovali, aby jsme ho chválili. Když říká chléb náš vezdejší dej nám dnes, to je jako, aby jsme mohli žádat jakoby ty věci boží, ten chléb, to slovo boží do našeho životu. Když se tam říká odpouštějte viny druhým, jako, nebo odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům, je to prostě vyjádření svýma slovama toho, že odpouštíme těm lidem, co nám provinili, že také prosíme, Pane, i nám odpust, ale říkáme to svýma slovama, nemůžeme to neustále říkat přesně a několikrát za sebou, protože to není potom modlitba srdce, ale je to modlitba náboženství. Tak to jsou věci, které bych vám chtěl říct, hlavně jsem viděl v katolické církvi, škoda, modlete se katolíci srdce, modlete se k Bohu tak, jak vám to dává duch boží do vašeho srdce. Řekněte Pánu to, co potřebujete. Modlete se konkrétní věci s konkrétní situaci. Dobrá modlitba můžeme vidět v písmu božím v
Evangelium Jana 17. kapitole, kde Pán Ježíš se modlí v Getsemanské zahradě a kde říká přesně to, co vyjadřuje ta situace a ta chvíle. Takže jsem vám jenom chtěl přinést o tom, že když nám Pán Ježíš dal očina, že to není, že tahle modlitba je to, že tě Bůh vyslyší, je to otázka srdce, je to podobenství, je to jenom taková ukázka, co nám Pán Ježíš chtěl říct. Takže modlete se ze srdcem správným postojem a buďte moc požehnaní. Amen. Takže na místě modliteb, na místě na Olivecké hoře, kde jsou modlitby v různých světových jazycích. Tady vidíme, jak to mají zpracovaný. Tady nám zpívají křesťani. Tak můžeme jít trošku výš. Tady, když se točíme takhle po pravé straně, vidíme znovu v dalších světových jazycích modlitby. Tak, teď můžeme jít kousek dovnitř. Po stěnách vidíme znovu modlitby, napsaná modlitba, která dala, nebo písmo Boží, které nám dalo od úst Pána Ježíše, aby jsme se takovým způsobem nějakým přistupovali k Pánu, jakoby v podobenství. Vidíme dál tady, je to tady hezky udělaný, trošku náboženský, na to koukat nemusíme. Můžeme vidět jenom tu historii, která mluví a sama za sebe. Tak, teď jsme před českou verzí Otče náš, již jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak na zemi a tak dále. Tak tady můžeme vidět ještě trošku takhle dál. Tak můžeme ještě se otočit takhle dolů na tu zahradu. No, je tady docela hezký místo, je to tady příjemný, krásný, jako všude v Izraeli a hlavně v Jeruzalémě. Tady vidíte, takhle se to celý točí, tam vzadu, za tou hradbičkou je ta zahrada, kde Pán Ježíš odpočíval s učedníkama, kde jim říkal podobenství a vyučoval je tam. Takže mějte dobrý čas, doufám, že se vám líbí tady být takhle s námi, aspoň skrze obrazovky. Tak jsme teď na místě v Engedi. Vedeme cestou na místo, kde je Davidův pramen. Místo, kde se David schovával před Saulem, králem, když ho pronásledoval se svými věrnými bojovníky, kde ho Saul vůbec nemohl najít, protože ho Bůh schoval. Vidíte krásný místa tady. A důležité je to, že tady tekla sladká voda k tomu pramenu. Dojdeme, je to trošku tam dál, tak budeme potom pokračovat. Tak pokračujeme v Engedi, pošli jsme kousek dál. Tady vidíte krásné skály. Tady trošku vidíte ten vodopád, který stýká. Krásné místo. To budeme točit na zpátek a pojdeme zase dál. Tak tady jdeme skrze ty vodopádky, krásný, příjemný to je, teď když je teplo, je to nádherný tady. Musíme být teda opatrnější kvůli kamenům, ale vidíte, jak je to krásné tady. Tak tady vidíte, že stoupáme dál, takhle po těch kuličkách až tam někam nahoru. Tam nahoře zase se ozveme dál, abyste měli představu vůbec, jak vypadá to Engedi. Tak jsme pošli zase kousek dál. Tady vidíte, jak je to nádherný. Rozprostírá se tamhle mrtvé moře. Mrtvého moře. Teď jdeme zase kousek dál tady po té cestě. Zase se vám ozveme. Tak jsme kousek výš. Chtěli jsme vám ukázat, jak to vypadá odtud ze zhora. Krásně to mrtvé moře tamhle se rozprostírá. Ty skály nádherný. No, jdeme ještě výš, jdeme dál, tam nahoru ještě. Protože hledáme Davidův pramen sladké vody. Tak, jsme zase zpátky. Tak vám to ukážeme ještě z větší výšky. Vidíte ty skály nádherný, jak se tady jsou rozprostřený. A tady přicházíme už
Davidovu pramenu sladké vody. Víme, že když David utíkal před králem Saulem, tak ho tady v těchto skalách Hospodin skryl, přiložil na něho ruku a Saul ho vůbec nemohl najít. A důležité je to, protože kolem je mrtvé moře slané vody, že z této skály, tam už vidíme, trošku jde pramen sladké vody a teče do dneška. Je to on a do dnešního dne teče stále. Nikdo neví prý, co jsem slyšel, nikdo neví, odkud to teče. Ale máme takový autentický záběr toho originálního potoku nebo maličký vodopád, jak bychom to mohli nazvat, od krále Davida, který tady byl se svými bojovníky, kteří mu byli věrní, když se potom vrátil do Jeruzaléma v slávě jako král. Tak se blížíme k tomu Davidovu potoku. Tak, milí drazí, jsme tady na tom místě. Podívejte, tam se zhora jak krásně teče. Sladká voda, Davidův pramen, neboli Davidův potok, taky někdo říká. Místo, kde nikdo neví, odkud to přichází. Se podíváme trošku i výš. Je nádhera tady, podívejte, tam krásně vysoko. To můžete sledovat se mnou, až tam ze zhora. Wow! Tady dával Bůh, nebo dal vodu pro Davida. Víme, že David byl miláčkem Božím. A je to tady skvělý. Oh. Když jsme trošku pomočili v tom Davidovém pramenu. Wow, Boží voda, Boží pramen, sladké vody, sláva Pánu, krásné místo a vrchol tady v Engedi, podívejte se na to, je to nádherný Boží zázrak. Wow, tak ať my tečeme jako ty vody Boží, ať jsme takovým pramenem pro Hospodina. My, kteří jsme uvěřili v Ježíše Krista, ať může Pán nabírat takhle z nás vodu. Amen. Tak Bůh vás moc požehnej v České republice. Doufám, že jste si to s námi užili. Amen. Ještě vám ukončíme tady, kde jsme, u Davidovho pramene. Tady mě zaujala ta krásná, podívejte se na to, jak někde v pralese. Víte, jak to prosakuje ta voda, co voda udělá se skálou. Úplně jí zezelená. To může být i podobenství pro nás, když svoje srdce odezdáváme ty vodě Božího slova, co to s naším srdcem udělá. Podívejte se, naše srdce absolutně zezelená. A Boží pramen z našeho srdce může jít dál. Víte, přeci psáno, že z našeho břicha poplynou živé vody. Tak když dáme srdce celé Hospodinu, podívejte, ostatní potom můžou pít. Tak to je jenom takový závěrečný konec pro vás. Nádhera. A je tady příjemné místo. Ani zima, ani teplo. Tak se mějte dobře. A požehnaně. Místě, kde Pán Ježíš byl zrazen Jidášem, Polibkem, tady na tom místě. Ta zahrada pokračuje trošku tam dál, to Getsemane. I za tou silnicí bylo to větší. A víte, takovou věc bych měl k vám. Víte, aby my jsme se nenašli někdy v takovým jidášovským polibku a nepřišli jsme někdy k Ježíši a nepolibili ho a nezradili ho v našem srdci kvůli penězům nebo kvůli nějakému majetku nebo kvůli kamarádům a tak dále. Protože Pán Ježíš by to nikdy neudělal pro nás. Takže i z tohoto místa bychom vám rádi chtěli říct, abyste opravdu nezradili nikdy Ježíši, ale šli s ním, protože on nás miluje jako náš Pán. Takže mějte se krásně u nás v republice a šalom. Tak vás zdravíme zase z Jeruzaléma. Stojíme zase po několikáté na místě, kde Pán Ježíš zaplakal nad Jeruzalémem. Ale to, co bych rád vyjádřil z tohoto místa, je k nám do církve, do České republiky i všem lidem, kteří ještě nepoznali Ježíše Krista,
Pán Ježíš plakal nad Jeruzalémem, protože nepoznali čas. Nepoznali čas, kdy Pán Ježíš mluví k Židům, kdy mluvil k Izraelitům, kdy mluvil o spasení celého národu. A víte, tak je to taková věc, kterou mám na srdci i do České republiky, aby jsme poznali čas, kdy Pán Ježíš mluví. Aby jsme poznali čas, kdy církev mluví. Aby jsme poznali čas, kdy opravdu Bůh se sklání nad naším národem, aby nepřišla doba a neminuli jsme tu dobu a potom, aby Pán nestál na nějakém místě a neplakal na naší Českou republikou tak, jako plakal na Izraeli. Tak přijmi Pána Ježíše Krista, je to zdroj života a je to to nejdůležitější, co můžeš udělat ve svém životě. Takže Bůh tě moc požehnej a přeju si jediný, aby si poznal i mýho Pána Ježíše Krista. Tak vás vítáme z Jeruzaléma a máme zase pro vás překvapení. Můžeme jít tady tou uličkou. Tady vedle za námi je jeden vchod do Chrámové hory. Teď vás přivedeme na takové jedno speciální místo. Tak můžeme jít dál. Jdeme podél zdi Chrámové hory. A přicházíme teď na jedno speciální místo. A to je místo, které má být nejblíž svatyni svatých. Tady vidíte ještě původní kameny. Možná něco doopravili tam pravděpodobně spíš nahoře. Ale co je důležité, tady to místo je nejblíž svatyni svatým, kde přebýval Bůh, kde byla Boží přítomnost, kde Bůh přebýval ve své slávě a moci. A tak z tohoto místa bych se chtěl modlit k této zdi, ať tam, kde přebývala ta Boží přítomnost, ať přebývá teď ve vašich srdcích, ať vy jste teď tou schránou ve vašem srdci, ať Boží přítomnost nikdy od vás neodejde z tohoto místa, takové zvláštní místo pro vás. Takže vás žehnám všechny, kteří chcete být plní Boha, ať Boží přítomnost naplní celé vaše tělo, protože vy jste dnes tím chrámem Ducha Svatého. Mějte se krásně a požehnaně. Takže jsme ještě na místě v Šílo a tady vidíte lisy na olivy, neboli jeden lis na olivy. Tady trošku vpravo, tady vidíte, jak jsou ty koše, s kterými se potom vybrali ty olivy a ten olej stekl potom po těch koších. Takže tady to takhle vidíte, takhle i na tomhle místě. Taky pěkný místo. Taková zajímavá věc. Tak šalom z Izraele. Tak vás vítáme pod Jeruzalemskýma hradbama Starého města a jsme na místě, které se jmenuje Serechiášova jeskyně. Na tomto místě král Šalamoun pravděpodobně doloval kámen, když stavěl chrám Boží, takže je to tady takové unikátní místo. A podle pověsti, není to teda biblicky podložené, ale podle pověsti král Sedechiáš, když mu utíkal před Nabuchodonozorem, tak pravděpodobně tady někde se prý měl skrývat na svém útěku. Král Sedechiáš byl král, který neposlechl Jeremiáše, když mu Jeremiáš prorokoval, že Hospodinovo slovo se k němu dostalo a že Bůh vydá Jeruzalém králi Nabuchodonozorovi, protože Izraelci tady zhřešili a neposlouchali slovo Boží. A král Sedechiáš ho neposlechl, poslouchal spíš jiný proroky falešní, který mu prorokovali, že to je všechno v pořádku, nechal uvěznit Jeremiáše. A víme, že nakonec Bůh mu i prorokoval skrze Jeremiáše, že poslední, co uvidí, budou jeho synové. A stalo se potom, že král Nabuchodonozor dobil toto město a vzal zajatce. A tam se naplnilo slovo Hospodinovo, kdy Sedechiáš opravdu viděl poslední to, když zabili před jeho očima všechny jeho děti a jemu nakonec vypálili oči a odvedli ho do Babylona. A Jeremiáše král Nabuchodonozor propustil, protože se vědělo, že Jeremiáš káže o tom, že toto město přijde ke zkáze. Takže je to takové zajímavé místo, můžeme se takhle i trošku podívat, tamhle to. Jsou všude chodbičky, jde i vidět, že se tady muselo dolovat, jo? To jde vidět i tam nahoře, dole, že prostě ty kameny se tady odtud rvaly a brali, nevím, jakým způsobem to dělali, ale je to docela zajímavé místo, po
potom ještě vám ukážeme, až půjdeme směrem nahoru, že jsme se dostali až sem dolů, můžeme ještě tamhle se trošku podívat. A taky to pokračuje dál. Ono pravděpodobně to je delší a neustále jakoby na tom pracujou. Tam nahoře jsme viděli nějaké lidi, jak tam pracujou, něco dodělávají. A je to skvělý místo, takové wow. A tady to můžeme stále vidět. Si vemte si, že nad námi jsou hradby Jeruzaléma, ano? Hradby. Tak tady to vidíte. A tady vidíte všude. Prostě se to dolovalo. Dělali to i zvláštním způsobem, že nechávali občas sem tam nějaký ten držák jakoby pod tu skálu. No vede to tam dál, tam nahoře, tak je to docela veliký, tam dál taky to vede. Tady myslím, po schodech se můžeme jít podívat a tam zase se dál se mám ozveme, ano? Tak zase jsme přišli na takové místo. Tady vidíte, jde dobře vidět, jak se pravděpodobně asi sekaly ty kameny, jo, jak to vysekávali. Tady dobře vidět, vidíte ty zářezy. Vlastně to dává opravdu ten styl toho, jak je postavená chrámová hora. Tak to, když se potom takhle jde zase nahoru, víte, prostě to je vysekaný tady, takže ten kámen se tady určitě doloval. A říkáme, že pravděpodobně král Šalamón tady doloval ten kámen pro stavbu chrámové hory a chrámu Božího. Tak půjdeme potom ještě kousek výš tam nahoru ještě. Takže Sedechiášova jeskyně je za námi, tak jsme s ní vyšli a tak jsme vás chtěli pozdravit. Doufám, že jste si užili s námi takový ten historický záznam a mohli jste se na to podívat a být s těma skrze ty obrazovky, tak i s námi v Jeruzalémě. Takže Bůh vás požehnej v České republice, mějte se fajn a buďte velmi moc požehnaný. Ahoj. Vítáme vás z města Davidova v Jeruzalémě. Jsme teď na místě, kde jsou nové vykopávky starého města, našeho krále Davida. A můžeme se tady podívat, jak to vypadá dobře. Ale co je důležité, přijdeme do Chizkijášova tunelu, který on vykopal z pramene Gichon, když Asýřani chtěli obléhat Jeruzalém. Tunel vede až do rybníku Siloé, to známe, kde pán Ježíš poslal toho slepého, aby se umyl v rybníku Siloé, byl uzdraven, kolem toho také půjdeme. A je dobré taky vidět, že Ezechiáš je kralický a Chizkijáš je v jiném překladu u nás, abyste věděli, o co jde. A v 2. královský 19. kapitole, verš 35, vidíme, že po modlitbě Ezechiáše, když obléhali, nebo chtěli Asýřani obléhat, Bůh poslal anděla a on pobyl 185 tisíc bojovníků. Takže král nakonec odešel zpátky, ani neobléhal Jeruzalém. A ten tunel, tam byla sladká voda a vlastně, jak tam přijdeme, tak on vyrobil, nebo stáhl tu sladkou vodu do Jeruzaléma, což je takové nádherné, potom tunelu půjdeme. A když se vrátíme ještě k tomu asijskému králi, který potom bydlel někde v Ninive, tak víme, že když se klanil někde v chrámě svého falešného boha, tak ho ty jeho synové zabili mečem. Tak půjdeme teda dál do toho tunelu, ano? Tak tady scházíme trošku zase ve starém městě Davidově. Tady vidíte, jak to vypadá takhle. Půjdeme tamhle tím směrem a tam se vám zase ozveme. Ano? Tak tady zase vidíme nějaký vykopávky Davidova města. Jak to původně historicky bylo. Tak a můžeme pokračovat zase dál tam nahoru kolem té zahrady. Tak jdeme směrem ke Ezechiášovu tunelu. Tady můžete vidět, jak se to točí stále dolů. Tak teď bychom měli tady zahnout doprava. A tamhle už dole čekají ty lidi, tam vejdeme dovnitř. Tam je ten tunel sladký vody, který nechal král Ezechiáš udělat z pramene Gichon, když Asýřani chtěli obléhat Jeruzalém. Tak jsme se teď dostali dolejš, tudy směrem k tomu tunelu.
takhle tady vedou ty chodby a potom se to dál jde tam dolů. Tady můžeme vidět, když trošku zrychlíme, jsme tady pod těma vlastně v tom dolejšku. Tak takové zvláštní stopa, my stále dolů, tam vidíte ještě dolejš. Tak tam se potom zase ozveme. Tak jsme se dostali zase trochu níž, tady můžete vidět základy nebo pod Davidovým městem, jak to vypadalo dříve. Samá skála stále. A je to taky takové zvláštní místo. No, půjdeme dál. Tak můžete vidět, jak pokračujeme tady skrze ty tunely. Nebo skrze ten tunel sladké vody, které Ezechiáš nechal vykopat. Je tady trošku hluku. Tak pokračujeme Ezechiášovo tunelu stále dopředu. Je to trošku delší. Můžete vidět, jak je to uzoučky. Tak jsme vyšli ven právě teď z toho tunelu. Tak se zase dáme nahoru. Tak jsme vyšli z Ezechiášova tunelu a přišli jsme na rybníku Siloé. To je místo, kde pán Ježíš pomazal, nebo kde se umyl ten slepý, když ho pán Ježíš pomazal blátem. Takže jsme chtěli tady jenom ukončit to naše putování, abyste měli nějak povědomí, jak to tady takhle vypadá. Takže jsme měli dobrý zážitek, takže mějte se krásně v České republice a Bůh vás požehnej. Takže vás zdravíme z Jeruzaléma a jsme na místě chrámové hory. Jsme na místě, kde stál chrám a kde podle proroctví bude stát znovu třetí chrám. Tady dále pode mnou je zlatá brána, kde se vcházelo tam dole, kde se vcházelo do chrámu. Potom bylo celé to nádvoří, pak byla svatyně, potom svatyně svatník. Takže jsme na místě, kde se uctíval Bůh. Takže jsme na místě, kde je střed celého dění celého světa a kde to vlastně všechno skončí, až přijde Pán Ježíš ve své slávě. Z té strany Libecké hory na toto místo. Takže ať vás Bůh požehná. Víme, že už proroctví existují, kdy už Židé mají připravené plány na postavení třetího nového chrámu. Víme, že se tam usadí Antikrist, prohlásí se za Boha. Víme, že Židé už chodí na poušť a učí ty kmeny obětovat. A to byl kmen Lévý, který jsou vyvolení pro službu v chrámu. Víme, že už mají i svaté věci a nádoby, které na předložení chlebu a různé ty věci, co patří do chrámu, že už je mají vyrobené, takže příprava už je hotová, takže teď můžeme čekat v té době čistě jenom na proroctví. Takže Bůh vás požehnej z tohoto místa do České republiky i všem, kteří nás sledujete, posloucháte, a Bůh vás opatruj a připrav na ten příchod Pána Ježíše. Doufám, že připraven si. Takže měj se krásně. Ahoj. Takže vítejte ještě jednou z Jeruzaléma a jsme na místě, které se jmenuje Betfage. A tamhle tím směrem je Betánie. Tam pán Ježíš vzkřísil Lazara, tam ho pomazala Marie olejem k jeho pohřbu a odtamtud pán Ježíš pravděpodobně přišel na toto místo, kde vyslal učedníky, aby mu přivedli oslátko. Takže když mu přivedli na toto místo oslátko, pán Ježíš na něj nasedl a je to někde tohleto místo, nevíme správný metry, ano? A pravděpodobně tamhle přes Oliveckou horu, když přijížděl, tak sestupoval do Jeruzaléma na oslátku, a oslavoval jako mesiáše. Nádherný. Tady můžeme vidět ještě trošku.
pršku, vidíš? Fouká trochu vítr, ale nevadí. Tady můžeme vidět Českolibeckou horu, potom stoupat do toho Jeruzaléma. Tamhle se můžeme točit trošku do té Betánie. Takže něco trošku zase z Jeruzaléma. Takže mějte krásný čas v České republice a Bůh vás moc požehnej. Takže jsme na vrchu věže, kam jsme se dostali od nemocnice Viktoria Augusta. Tady vidíte, tamhle jsme sešli z Olivové hory. Tady pravděpodobně, ano, tady přesně z Olivové hory, takhle jsme sešli dolů. Tady jsme se dostali do té nemocnice a tady nahoru, na vrch. Tady vidíte kolem, jak se táhne palestinský území až tam dolů. Oni to tady mají zadrátěný, aby možná lidi moc nešáhali dolů, aby třeba něco nespadlo nebo něco nepoškodili. Dále palestinský území. Můžeme se to otočit trošku dál. Tady vidíte, dál se táhne palestinský území. A co je zajímavé, kde z Jeruzaléma moc neuvidíme z výšky, je tamhle. Vidíte poušť? Tamhle se táhne celá poušť. Možná, že to jsou i místa, kde Pán Ježíš chodil, když šel před svojí veřejnou službou 40 dnů na poušť, kde nejedl nic a kde ho ďábel pokoušel, tak ta poušť se tam potom táhne takhle dozadu. Tak když půjdeme trošku, zase se vrátím nazpátek přes to palestinské území. Tak, když se koukneme tady nahoru podél Olivecké hory a tamhle už vidíme staré město, vidíme a tamhle chrámovou horu. Můžeme se točit trošku dál, tam potom vidíme už Nový Jeruzalém. Ano, tam trošku dál. Tak teď se točíme na další stranu. Už vidíme trošku zeleně, tady se dál rozpustírá ten Jeruzalém. Až zase tam dál, tady jsou nové novostavby, vidíte. Až potom zase na tom místo, kde se táhne ta poušť, takhle přes celý ten, kde jsme byli na té druhé straně. Tady můžete vidět na té věži takový skvělý zvony. Wow, musí být starý, tak jenom 1910-1907, říká tady moje sestra. Tak, vidíte to? Tak, abyste měli nějak představu. Nevím, jestli jste tady byli, tak taková upoutávka taky, abyste se mohli podívat. Jinak, když přestupujeme dolů, tak vidíte, jak to tady nějak tak vypadá. Je to teda hodně vysoko, je to dolů podél schodů, ale je dobrý, že tady jsou udělané takové patra, že se tam člověk může zastavit a jsou tam na stěnách takové různé historické věci, co si člověk může přečíst, podívat se. Vlastní to tady nějaké křesťani, tak vidíte, takhle se stupujeme dolů. Už je to rychlejší teda než nahoru. Tady vidíte například, jak dělali ty zvony a jak to tam nahoru dávali. Tak je to takové zajímavé místo. Jestli byste někdy navštívili Jeruzalém, takže byste se sem mohli jít takhle podívat. Můžeme jít dál. Stejně to je furt takový ten izraelský, jeruzalemský styl. To cítíte. Prostě ty stěny mluví. Můžeme jít ještě dolů. Dál. Do dalšího patra, než vyjdeme úplně dole. Dole je taky pěkné místo. Dá se tady posedět, dá se tady dát kafe. Jsou tam taková zahrada, tam je, dá se sedět na lavičkách a i odpočinout. Tak já už to tady ukončím, jen vám ještě ukážu, jak ještě vysoko půjdeme. Vidíte to tam dolů, ještě dolů půjdeme. Tak uvidíme, když tak dole se vám ozveme zase znovu. Tak jsme zase sešli kousek z té věže, tady vidíte, takhle v mezipatře zase můžou nějaká historie. Jsou tady vystavené Bible. Tady takhle na těch stěnách nějaká historie tohodle místa, tohodle placu. Tak je to docela zajímavý, někdo, kdo třeba chce znát trošku víc historie Jeruzaléma. Tady asi nějaký zakladatel, nevím, a zase se jde dolů, ano. Takže jsme vyšli z té věže a tady vidíte takhle ještě, můžeme se takhle podívat, abyste to viděli. Ta vyšší až tamhle nahoře. A až tam nahoře jsme vám ukazovali tu reportáž. Jsme se šli tady takhle dolů, podél ty zahrady. Tady vidíte, pokračujeme dál. Když se takhle otočíme, tady hned za rohem se dá dát kafe a je tady docela hezký posezení.
Tady můžete vidět, takhle se dá sedět. Je to jenom takový zajímavý místo na odpočinek. Křesťani tady můžou odpočívat, něco si přečíst, tady vidíme dál. Takhle tam vzadu potom už je pohušť. Tak doufám, že až navštívíte Jeruzalém, že se přijdete podívat i na tohle místo. Tak vítejte znovu v Jeruzalémě. Jsme na místě, tady z té strany je Beit Sahur, myslím, že to je v překladu pole pastýřů. Tady je taková část Betléma, no, ta se táhne potom a za tím kopcem, tamhle vzadu, se takhle táhne Betlém, kousek, nebo část Betléma, a tam vzadu je potom Betlém, ano, přímo pod tím kopcem. Tamhle, když se podíváme rovně, tam je uměle vytvořená něco jako sopka, jestli to vidíte. Ano, vidíte to tamhle, jakoby sopka. A to je uměle vytvořený a tam stál palác krále Heroda, Heroda Velikého. Tak je takové zajímavé místo, uměle vytvořený, pevnost tam měl svoji, takže tady taky taková dobrá část, takové zajímavé místo pro vás. Takže mějte se krásně a můžeme vidět i tento pohled taky z jiného místa zase v Jeruzalémě. Tak se nacházíme teď ještě na hoře Sion a pod námi je údolí Hinon. To je údolí, kde Izraelci obětovávali i svoje děti. Velký modlářství se tady dělo. Když půjdeme trošku dál a vidíme tamhle naproti takovej, vypadá to jako kostelíček, nevím, jestli to vidíte, je tam taková vlaječka. Tady vidíme ty skálečky po té cestě takhle dolů. Tak to by mělo pravděpodobně být místo, to hrnčířovo pole, kdy Jidáš zradil pána Ježíše Krista a kdy potom uvrhl těch 30 stříbrných v chrámě a oni potom s těma penězma nevěděli, co dělat, tak koupili to hrnčířovo pole, kde by pochovávali. Potom udělali z toho takový hřbitov, takže to by mělo být to místo. Jinak tady vidíme celý palestinský údol, území a tam někde zatím by měl být zase Betlém, tam na tom, na té straně. Tam se řine údolí Kidron, tam trošku dál by se měl místo, kde se oběsil Jidáš. Tak taky hezký pohled tady z toho místa. Takže můžete být s námi ještě takhle po tržnicích, abyste měli nějak představu, jak vypadají arabské tržnice v Jeruzalémě. Můžete vidět, táhne se to dlouze, řekl bych i kilometry různýma cestičkama dál a dál. Tak jenom tak pro vaši představu. Tak jsme pošli zase kousek dál. Vy vidíte všude zboží plno. Někdy to je tak narvaný, že jsme člověk na člověku tady, se nedá ani projít. Tak pojďme ještě kousek dál a tam se vám zase ozveme. Můžete vidět zboží a všeho. Tak jenom pro představu, jak vypadá arabská tržnice. Před námi máme holky z Čech. Holky! Ahojte. Ahoj. Tak se mějte hezky v České republice a jsme rádi, že jsme vám ukázali aspoň kousek takhle tržnice na arabském území, jak to vypadá. Tak mějte se fajn. Tak jsme v Jeruzalémě poslední den. Sešli jsme teď pod Oliveckou horu a jsme tak uprostřed Olivecké hory. Tady tím směrem vlevo je místo, kde pán Ježíš zaplakal. A my jsme vám udělali takové šoty a takové místa. Připodobnili jsme vám, dali jsme vám nějaké proroctví a také i nějaké podobenství k těm místům. A tak i ty, kteří nepoznali Ježíše Krista, a nebo ty, kteří odešli a chtěli by se vrátit k Ježíši Kristu. Tak vás prosím z tohoto místa, kde pán Ježíš plakal, jestli byste nechtěli přijmout pána Ježíše Krista. Je to nejdůležitější rozhodnutí, které můžeš udělat ve svém životě. Tak jestli tě ten film oslovil, jestli ty místa tě oslovilo a ty cítíš v srdci, potřebuju Boha, můžeš se se mnou teď modlit krátkou modlitbu, aby si mohl přijmout Ježíše Krista. Jestli máš touhu a je to v tvém srdci, řekni teď po mně tuto krátkou modlitbu. Pane Ježíši, odezdávám ti svůj život, otvírám teď své srdce, prosím, odpust mi moje hříchy,
a staň se mým pánem. Děkuji ti, že jsi za mě zemřel a že jsi mě teď přijal. Amen. Jestli jsi se modlil tuto modlitbu opravdu ze srdce, věř a přijmi vírou, že Pán Ježíš Kristus přišel do tvého života a že teď se stal tvým pánem. A teď tě povede. Bylo by dobré si opatřit nějakou Bibli, aby si četl Boží slovo a věděl si, co ti Bůh chce říct do tvého života, nebo je to takovej dopis od Pána. A bylo by dobré, aby v tvém městě si našel nějakou církev nebo nějaké společenství lidí, kteří stojí na víře v Ježíše Krista a stojí na autoritě Božího slova. Jestli nemáš v tom městě nějakou církev, dole teď vidíš, běžej titulky našeho sboru nebo telefonního čísla nebo e-mailu, teď tady dole, takže můžeš nám napsat nebo nám i zavolat a my ti pomůžeme najít v tvém městě církev, kde budeš společně s ostatními věřícími lidmi mít společenství, aby tě vedli na tu cestu do Božího království. Pamatuj, máme cíl a to je Boží království. Takže Bůh vás požehnej i ty, kteří se teď vracíte k Ježíši Kristu, kteří jste nějakým způsobem odpadli. Pojď, Ježíš volá, pojď ke mně znovu. Amen.